Já bych chtěla být zpěvačkou. Já bych chtěla být herečkou. Každý máme sny. Sny jsou jako přání a když si něco opravdu moc přejeme, sny se vyplní. Nejdůležitější je udělat první krok. Občas se stane, že právě první krok je ten nejtěžší. Pokud si lidé budou více pomáhat, je cesta ke splněnému snu snazší. My si svůj sen již plníme, ale jste tu i vy, kteří stojíte před svým životním krokem. A jsme tu my, kteří vám pomůžeme ten první krok udělat. Proto jsme se stali součástí projektu Ulice si hraje, plníme si sny. Dost bylo zamračených tváří, chceme vidět vaše úsměvy. Půjdeme si s vámi hrát na ulici a ruku v ruce ten první krok uděláme společně. Bude vám stačit pouze tuška, my máme knihu s prázdnými listy, kam si můžete svá přání a sny zapsat. Nezapomeňte však zanechat svůj kontakt. Třeba se najde někdo, kdo vám váš sen splní. Kniha bude putovat po České a Slovenské republice a aktuální místo, kde se kniha nachází, naleznete na www.ulicesihraje.cz. A víte co? Každý měsíc 3 přání z knihy splníme. My jsme si svůj sen již splnili, teď je řada na vás. Jsme rádi, že jsme se mohli připojit k projektu Ulice si hraje, plníme si sny a někomu z vás tak splnit sen, tak jako tady klukům. Plníš nám taky náš sen. Because of thoughts of you.